Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Call of Duty 2. V minulém díle jsme dokončili sovětskou kampaň pevnosti Stalingrad. Konkrétně jsme teda vzali tyhle ty dvě mise najednou, protože radnice města Stalingrad byla poměrně krátká mise, takže jsem to spojil s misí Soudruh odstřelovač. No a co nás čeká dneska? Dneska nás čeká bitva... Nebo spíš, vrátíme se trošku zase v čase, protože pevnost Stalingrad je konec roku 43. No a my se vrátíme na začátek roku 42. Do boju o El Alamein. Mimochodem, do téhle bitvy zasáhl i český prapor, který bojoval na západě. Jak víte, čekají nás tu 4 mise. Jak teda 4 mise tady v základu, tak v bitvě u El Alamein nás čekají 4 mise, otázka teďka, jak budou, na jak dlouho budou. Takže já si teď zapnu stopky a budu to brát takhle. Dám to opět na vojáka. A jinak jako vždy chci vám poděkat za veškerou podporu, lajky a komentáře, moc si toho vážím. Filmeček opět přeskočím a 29. říjen. To není moc začátek roku 42, to už je spíš konec 42 pomalu, ale dobře. Tak časoval se trošku posuneme, dobře, protože ono tam zabíralo celý 42. Fajn. 29. říjen 42, 19.00 El Alamein, Egypt. Polojasno, 12 stupňů, celkem zima na poušť. Náš oddíl dostal rozkaz provést překvapivý útok na vzdálené nepřátelské skladiště. Monty plánuje celou sérii takových útoků, aby odpoutal pozornost Kopčáků od svých jednotek na severu. Bez dostatečných zásob paliva a munice, Rommel se svým Afrika korpsem v otevřené poušti dlouho nevydrží. Četař John Davis, 7. obrněná divize. Queen 6, this is King 6. Enemy tank sighted leaving the depot. We're commencing our attack. Out. This is it, boys. Our decoys should keep those panzers busy while we wipe out their supply. Let's go! Ah, Dios. Vítejte v poušti. Hey, ty jsi to koupil hodně rychle. Chlape to skoupil až moc rychle teda na můj vkus. To máme teda Thompson a Lienfieldka, jo. No, ten Thompson se tu hodí víc do těch zákupů, co? Au, tebe jsem si tu nevšim. Tohle bylo zákeřní kempení. Dobrý, tady to je čistý půlku. Proč tu leží náš mrtvej? Au. Going
Zabijem si, aspoň. Ještě jedno stanoviště tady, jo. Co máme za pistolku? My nemáme pistolku vlastně, že? Jo, to si můžu vzít jenom. Takto. Jinak v dotazu, proč hraju na tu obtížnost, jednak jsem na ně odpovídal v komentáři, proč. Ale fakt to malo čistě praktický důvod, no. Hezké dvojité krytí. Kam mám jít? Někam určitě, ale ne tudy. Jo, teď se nám tady někdo otevřela cesta, co? Náhodou. Jo, tady. Hele, kapitán Price. Co to máme udělat? Kurňa, kolik vás tu je? Tak, my jsme měli druhý, tady máme třetí. To by byly tyhle zásoby. No, našich tu padlo, co jsem koukal, taky hodně. Ale jako, musím přiznat, tady ve dvojce mi britské zbraně sedí daleko víc, jak v jedničce. Už to je jakýmkoliv způsobem. A jako takhle, Thompson je Thompson, ten sedí všude dobře. Otevřeme si dvířka.
Zalez! Tak, ťuky ťuk. Tak, stejně jako ve Stalingradu tady Němci záhadně prostě neradi se vzdávají. Jsi říkal, že tam budeš. Nějaká podpora? Jako nějaká podpora by mi tady se šikla příště, jo? Sám do bunkru. Dobrý. Jsou dokumenty a máme sejít s kapitánem. Do bunkru se jde tudy. A ven se jde zase zpátky. Hey, price tag story. We need it back in the town, sir. Jerry tanks have been spotted advancing on our positions to the east. Looks like we're in for a bloody hard fight, lads. Get us back quickly, private. Yes, sir. Davis, McGregor, get in the Bren carrier. Move. We're finished here. No, mira. A já myslím, že to můžu nechat. Ono to mělo cca 10 minut plus nějaké kecání, takže 15. No a protože 13 minut a 13 minut dává takový průměrný díl, tak jo, takže si to dáváme dokupy. Tohle teda tak trošku je taková malá vložka, takže si jdeme přečíst. 29. října 1942, 23.00, El Alamein, Egypt, polojasno a 12 stupňů Celsia, no, furt stejně. Vracíme se zpátky, abychom bránili malé městečko uprostřed minových polí. Položených nepřítelem. Minová pole stáhnou celé míle na okraj pouště a zabraní nám ve frontálním útoku na Afrika Korps. Kapitán Price říká, že máme nad Němci početní převahu, ale bez bezpečných průchodů skrz minová pole pro naše tanky je převaha na nic. Četař John Davis, 7. obrněná divize. No a jak tuhle misi jsem hrál, to si můžete poslechnout a projít právě teď. Máme tohle. Proč man down? Kde man down? Jo, aha, tenhle man down. Tyhle ty univerzální vozítka. Tyhle univerzální vozítka, to byly pojízdné rakve. Oha, tu je tank? Co je? Proč nemůžu proběhnout malou zeď? Tak. Jo, a vy už jste tu? Co tu děláte? Jo,
Jo, takže vidíte, jak rychle se z toho stane ústup plně do prčic, protože vaši spoluhráči moc, spolubojovníci moc nevydrží. Naopak se rychle stáhnou, ideálně. Západní strana. Jste si jistí, že nám hoří západní strana? No dobře, budu vám věřit. Au. Jo? Kdo by to byl řekl? Ty si lehý, ty ani nikam nejezdí. Ale já nechci F-ko, já chci G-čko. Úplně tady jsem vyřídil dva transportery. Kurňa těch jde. Že jim tahle vesnička za to stojí? Jo, já spíš přemýšlím, jako kde nám se tu berou furt další vojáci. Protože ti Němci útočí s hodně velkou zuřivostí. Ty vogo těch jde. Dobré, tohle není místo už, kde bych měl být. Au! Au! Nechci nic říkat, ale těch Němců tu... Říkal jste ze severu? O! Ono jich tu fakt jde? Několik. Tak když tu máme MGčko z nekonečnou náboji, tak je nepustím, no. Tohle to je horší. Tady ať si přijdou, tady mi to s kulometem už nevadí. To bylo za granát. Jako říkám, tady mi to nevadí, tady mám kulomet, ať si chodí. No, dali tu smoke, to už není úplně ideální. Dohází ty rychle výsledkové jednotky právě co chodí, co jezdí v těch transportérech, no. Říkal někdo tank? Říkal někdo tank? Doufám, že to je jenom blbá Panzer 2 třeba.
dobře, odkud je tank? To je transporter. Dobré, jak to mám? Já bych... Aha, F-kem. Mám pocit, že se nám tady někdo dobývá. Já nemám rád tuhle misi prostě, já nemám rád takovouhle, mně se nelíbí prostě stacionární obrané mise, no. Tomhle byla jednička lepší, takovýhle obraný misi tam, já ani nevím, byla tam nějaká, tyjo, teď si můžu záhadně žádnou vybavit. Kde? Ježiš, ono jich tam je víc? Samozřejmě, že to nekoupil. To bylo moc jednoduchý, co? Já dokonce už nemám naboje. Ulala. A kde byste se tam vzali dva? Ježíš, ty ještě žiješ? Tam jezdí až na kladáky, to je tež příjemné vidět. Já nechci granáty. Ještě jeden, že jo? To nemůžu použít? Aha. To je přijeli naše tanky. No, moc mi toho nás bylo těch nábojů, ale... Dobrý, dá se to, no. Opět to vyšlo takových hezkých 13 minut, takže jo, opět to bude pro dnešek všechno, já se s váma loučím, doufám, že jste si video užili a my se opět uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.